Je. A máte tam i nějaký dárečky. Bohužel kvůli covidu a Vánocům, co se blíží, nedorazila ještě jedna věc, tak to potom přidáme nějak dodatečně. Já si myslím, že to bude určitě příští týden. To sedačka. No. Ta vytoužená. Hlavně ať si ji užije, prostě. No mě je převozná kamkoliv. Já, jasný, no. Hlavně už nemusíte ho nosit v ruce a dostanete prostě takovýhle pekelný stroj. Hlavně za to poděkujte manželce, bez mě by to letělo oknem. To je Vlašiková na to, že to zestrojila. Jo, tak děkuju. Má tam nějakou pomátku na nás taky, s maminkou, aby věděla, když bude jednou zlobit. Loki, hele. Loki. Jak se směje. Akorát jakoby nevím potom, jak to dáte do auta, ono se to tady nějak to, ale to musíte už sami. Já jsem to žena tam ještě někam dala. Máte tady vlastně i k tomu, jak jste chtěla tu plaštinku. Je tam potom ještě ta tyčka na potom přepravu, kdybyste jeli někam na dálku a měli malýho potom v autě, abyste jenom sami tady k tomu. Tak vlastně on se to potom sundá nějak a zabezpečuje se to, je tam zabezpečovadlo tady ještě. Ale nechali jsme tam i ten papír normálně. To je ta tečka, co vám zbyla, jo? Já říkám, co je ta tečka. Musela žena zauzadovat. Mám na to školu. Jo, takže já si myslím, že už jsme to mohli dát, nebo ne? Vyzkoušeli. No, určitě, Lukášku. To tam bude líbej. Jo, ty popruhy, no, to je... Já jsem už se do toho nevešel, já myslím, že manželka by to na mě doma vyzkoušela. Určitě. Jo, když tak to doma ještě koukněte, dopojsete, víte co, já zase nejsem takový profík na to. Přece jenom to bylo ty poprvý. Doufám, že ne naposledy. Aha. Nevím, ještě rozetnout? Já právě, jo. Tak jenom, že ho tam jako posadíme. Věřím, že mu to několik let bude sloužit dobře. Hele, pokrč tam ty nohy, neboj se. Tohle asi se může... Může se dát klidně pryč. Se dá pryč. On stejně to bude asi, až potom bude větší, že se ty nožičky může přesto dávat, jakoby, jo. Jsme to k tomu jenom takhle připoutali, aby bylo jako vidět, že to k tomu je. Nevím, prostě bylo to útok. No, ono to tam je, jakoby potom, když mají potom, jakoby... Ty, aby nevypadl, já nevím, jestli to hátne. Já vím, může, že podle toho návodu, podle toho návodu. Já vím, že jo. Já si myslím, že hlavně maminka si odpočine normálně, jako by to nošení se muselo pronášet. No, on se pronášel už hodně. Tatínkovi asi dáme tady to. My jsme měli kárku prostě, která prostě obyčejně... Tady to je ještě od fanoušků, jo. Tady, to jsou tady pán a paní, co hodně jakoby přispívali jakoby na malýho. Děkujeme moc krát. Bohužel chtěli jsme to dělat v tom Krumlově, protože tam by to bylo i se sponzorama, co se jako tak nějak podíleli jakoby na tom PR-ku nebo to, ale doba je jaká je, tak hlavně, že jsme mohli aspoň takhle pomoct. Kuky, skouky. Jo, líbí se ti. Tak to je bomba. Na toho i oči otevřeš. Na krtka i oči otevřeš. Ale frajer, já jsem slyšel, že už jsi asi udělal pokrok, jo? Ty jsi frajer. Luky. Jinak s paní z bazalky se znáte, asi už ne. Vy jste na půdělku. Vy tady máte za bazalku taky dárešek, ale takový jenom malinký. Taky jsem rád, že vlastně přes... Právě my jsme se domluvali s paní Papouškovou. Martinou, no, necháme to po Vánocích, že bychom potom jako nějak zajeli se podívat a právě mi říkala paní Papoušku, ať nechám to volat, že potom po Vánocích je to vlastně. Jo, tak to budeme rádi určitě a domluvíme se, jo. Protože už je už doma jako, tam patří někam ve. Ono vám to pomůže, já jsem strašně rád, že vlastně s kamarádi se pár let neviděli, že jsme si napsali a vlastně ten mě dovedl, paní. No, já jsem jako baxa, ne? Jsme spolu jakoby vyrůstali, nebo chodili jsme jakoby za holkama. A nechcete v sobotu, jste tu úterý ráno? Už máme jakoby, přes... to bichorbičkou sundali. Ano, on mi to říkal, on už mě jakoby do toho chtěl i taková aga, že vede, říkám, hlavně ne žádný podnikání. Nemusíte být jako v té skupině, jako my jsme členové, ano, já ale zveme si hosty. Jako to je pro nás takový jako satisfakční dárcům a tím partnerům, že se můžu předvést, můžu tam sobě minutovým
kdo je, co je, co dělá, co chce, co potřebuje. A vždycky odezva jako je. Kdybyste chtěl, máme to i přímo v bazalce. Tam v té místnosti, jak jsem to chtěla. Do vodní jste dajdu do cítrik ještě. 7.15. To je fakt snídaně. To je fakt snídaně. Ale fakt a v 9 odcházíte. Jo. Takže potřebovala bych to vědět, kdyby jste a jeden kdyby tam budou, tak... Tady potom já ani nevím, protože na to bylo. Asi možná jenom potom nějaký zabezpečení nebo to. To je, já myslím, že se nepotom, tak bylo toho videa, co tam bylo. No, on říkal, no. Jo, určitě. On mi říkal, ne, že to, že jakoby to je jednoduchý a já mu potom píšu, tak jako, že mám školu, tak tohle to fakt jako... Já si myslím, že pojede Honza, protože prostě přijedou a prostě to nějak ukáže. Já jako dobrou náladu. Já bych se s ním domluvila právě ty krátky, že ale taky, ale nechci jít na pleci, ale říkám mu tu cenu, jsme byli domluveni. Tam byla chyba, že to i právě, že my jsme příště už to budeme dělat, že je dobrý, co běžná kniha, že oni nemůžou hrbat tu cenu. Já chápu, že jako vy, jo, že oni fakt to nastřelili potom, jako by jo. Nám hodně pomohlo a nahrálo do karet, že byl ten Nikuláš, jakoby, že jsme vyrazili ještě jakoby, vydělat po těch rodinách. Jakoby. Nemáte deku? Nebo musí mít? Máme, ale my musíme za chvíli domů, že má zvýšenou teplotu. No právě tak ho zakryjte rovnou hned teď. Ať mu tady, ať nenastydne, viď? A máme jenom takovou obličí. Je to, viď? Na, leží tam ta modrá deka s medvídkem. U ambusidačky. Takže já si věřím, že oni psali, že už to jde, jakoby, že to je jedna věc, takže já jako lepší dělám. Ono je pro ty kůže, tady máme už máme u autosedačky vždycky deku, kdy se vyhře auto moje starý. Komu, v tobě? To je náš takový vlastně první talisman, jakoby větší. Hlavně já doma nejmu medvídka klidně na sebou. Ale co jo, no půjdeš spát, prosím tě doma, víc, no jo, půjdeš haje. Pak já. To pánský televize se omlouvá, na tom mluví, kdo dělá jednako. Já jsem manžel. A oni, jak bych tam bylo více peněz, jako reportáží, to vešela do toho na karanténě, s nimač kameramana. Ale že po novém roce bych chtěli, kdyby já, vy, a si jdu jedná ze skupiny, že bychom se sešli rovnou přímo do studiu v Krumlově, že by s námi na to, a že by vám ještě pomohli nějak finančně, nebo to jako by, než vám byli na to, že by pomohli nějak vůbec preferovat. Lukís, my pojedeme domů, veď. Já vím. No jo, pojedeme, veď, no jo. Já vím. Ještě jsme si tam mohli dát logo. Určitě by to bylo hezké, jestli to mamince nevadí. Mně to dá, ne? Nevím, jak ty. Asi to taky pěděl. Tak já vás vyfotím, tak tam běžte všichni. Já vás vyfotím, ale... Jo, měla bys tam být taky pekelnice. No, já vás vyfotím. No, nebo já vás vyfotím. To zas bude. Já vás vyfotím. Oni šef vás bazal kriminalik taky. Jo, určitě. Protože ta iniciativa tam taky byla z bazalci. No, Dano, pojď. No. Ne, dozadu, dopředu, jdem dozadu. Pojď ke mně. Pojď tady ještě. Pojď se dej, tak a dopředu, pěkně přecvačte. Já se musím schovat skle. Kdyby něco tlačil, jak se omlouvám. Dobrý? Dobrý. Užijte si to, hezky zvláštěvé. Jo, super, krásná. Solidárku pro něj, že nevím, že jo. Ale zaslouží si to prdělo. On nám právě, nám přišlo od Leontýky na Rase, poprvé Rase, už zapalený dárky. Pak ještě byl nějaký projekt, co jsem vůbec nevěděla. Krabice od Zolce. Který nám dobrý. Tak jako třeba 2000, ale jako přispívá, když může. Tak ta nám paní zase poslala taky dva dárky. Dobrý anděl. Dobrý anděl. Ty nám řekl, že nespadáme do její kompetence. Jaká to kategorie jako je? Že má diplegičku, že má kvadruparézu. Není úplný ležák prostě, no. Ne, a to je jako... Dobře. No, on prostě má možnost, že jo, že se bude hejbat, takže... Je super, jako... No, jako současné je... době, jako... No, to jo. No, prostě, že to je teď, no. A ne, co bude tam, já nevím, za tě do...
kámo, já si tam lehnu vedle tebe, jestli se ti to nelíbí. A měli jste tam nějaký doporučení od neurologa? Všechny zprávy jsem jim posílala i od fyzioterapeutky, třeba zprávu a všechny spadáme do jejich kompetence. Takže jako to, já to nějak jako úplně neřeším. Já jsem se tam jakoby spíš obracela třeba, jakože mi taky radila jako i kamarádka, která má taky nemocnou holčičku. Ale tu taky, jako ty taky řekli, že nespadá do jejich kompetence. Má jen si ty pravidla přísně. A no, jako hodně. No. A co zase jedna paní, tak ta, ty přispívají. Ale jako masakr, jo, posílají asi 1500 a má výrazně určeno, co za to může koupit. A takže jako teď asi taky říkala, že s nima nakonec spolupráci rozváží, protože to dítě roste a má jiný potřeby, že jo. Jasně, no. A tak ona zase každá koruna je dobrá, jo. Jo, to jo. Z těch malinkých částiček si nestává. No nic, tak si potom sedneme, já vám třeba řeknu, co jsme jako řešili my, jako já, zase svou rodinu. Nevím, jestli jsou nějaký další, jestli se to mění hlavně, nevím, protože já už to 5 let nemám potřebu řešit, takže co jsem věděla, co jsem měla, tak bych určitě vám přidám informace a pak si to budete muset, nebo vám dám kontakt na úřadě práce, spadá to pod Budějce? Nevím, ale tak my máme třeba by vám i ta paní... Vlastně pobíráme příspěvek na péči, no, mateřskou, klasicky jakoby rodičák. Tak máte a nějakou tak sociální dávku, ne? My jsme nedostali ani poradní nic, tam všechno se odehrálo, tak jakože má přítel vysoký plat. Takže ani poradní se nedostává. Já nevím, já už mám děti 20, teď mám 20, teda 5, jo, 6, tak. No, tak holky, příspěvek na bydlení? Příspěvek na bydlení, z nás živí jako přítel, takže... Ale to není manžel, tak to je. Ani otec dítěte to není. Promiňte, teď se omlouvám, nevím úplně tu, pardon, to se omlouvám. On je zapsaný v rodném městě. Takže vlastně přemýšlím, co by se dalo z toho úřadu jako vyživí to. A ono, i když my máme třeba trvalou adresu, jako trvalý bydliště s Lukáškem, máme jakoby v Borovanech, tak furt je tam s náma v domácnosti jakoby mamka. Což prostě pro ně znamená, že máme příjem a to. Já chtěl přemýšlím, jak by se to dalo na nějakou dietní omezení. Příspěvek na auto? Příspěvek na auto můžeme prý až od 3 let. To znamená příští rok. A co jsem teď žádala vlastně v létě, tak jsme žádali na pohonné hmoty příspěvek. Jo, to je na někam jezdíte. Ano, to je na přejezdí, to nám schválili. Jasné, kolik máte? Dálniční známka? Dálniční známku jakoby nepotřebujeme, protože máte za karty. Ještě vyřizujeme. Máme ho schválený, ale ještě nemáme kartovatku, protože... Ne, schválili nám ho normálně. Máme to na 4 roky. Schválený. A máme za TPP teda. Máme za TPP, ale ještě nemáme tu kartičku na auto, protože prostě jak je covid a ty úřady prostě fungují, takže nefungují v podstatě. Takže já když tam volám, že tam zajedu, tak můžu si říct, no tak to musíte zajet ve středu, paní je tady ve středu, která to má na starosti, když tam jedu ve středu, tak ve středu je tam zavřeno, napíšou tam, že mají z výjimečných důvodů zavřeno třeba, takže jako strašně těžký se tam dostat pro tu kartičku. Co ještě napadá potom třeba příspěvek na úpravu nějakou bezbariérovou nebo kompenzační pomůcky? Může vám přispět jako magistrát s nějakou částkou podle příjmu samozřejmě, ještě to nevím, je to tady na ty kompenzační pomůcky, abych někde máme se řešili s paní Papelkou. Jo, nechci být střelec. Sociální odvod, že to proplácí jako v celé hodnotě speciální audit, říkala paní Papu. A pak budeme řešit speciální sredku na doma, a tam jsou teda doplatky, jsme koukali ve půl, že do 5000 se to Barbuka.
No, určitě musím být. Schválili nám teda těch 5000 a ještě jsem je uháněla a to mám měsíc a půl, než to poslali na tu fakturu. A mě už právě v půlně šlo s tím, protože mě paní uháněla, protože říká, že já ji mám na tady pro vás. A mám mi tady objednanou od třech lidí, který už mají fakturu dávno zaplacenou. Prostě jak od nadací, tak od sebe. A říkáme jako tady na vás. Tak já těm já zavolám, zeptám se prostě, až těm já to neohlevním, to jsou oni. No. Ale je třeba prostě, já jsem to psala, jako, když jsem si třeba tak jako několik dopisů a nějaký ty nadace a vždycky se to jako sešlo třeba 4 na 5 tisíc. No, když to máš ten neskyt, to jsem tady mrzlem všichni. Já taky, ale nahoře mě je docela sama. Ale jinak takhle jako, co se týče těch příspěvků, tak jenom chtěla to máme děti, to máme děti. To je starší, ty taky zim. To je to, co si vybereme. Tak ti paš, ty se jim nejako nebudu. Nebo to bude první. Jsme byli rádi, že nám dají druhý. A že se budeme odvolávat. Ale to bylo teda trojku. Máme ji na 2 roky teda. Protože u nás je do 18. ledna ten 3. ledna. Paní Hudičku je úplně úžasná, tak se to zaslání stáže. Budeme zase tak, protože pokud to zase hodí nahoru a všechno zlehčí, otevřou, tak budou ty počty zase nahoru. Takže já bych ještě počkala. Hele, určitě. Tak já bych vzala to, co jsem měla letos. To, co bylo domluvené. Takhle, jako bych si myslím, že máš dal, hlavně půjde k té funkce, že pomoci firm, co nám chci jako vyskontrolovat na tom akci, ale jako mám s nima jako vyspěchá lidé z Norvěze, že sami řeknou, jestli na to mají, aby nám dali. Ne, já myslím ty, kam bychom my jich měli. A tím nám řekl teda, že nám vlastně... Samozřejmě ten náš lab, jo, protože je nejasný, to je mi taky jasný, protože nikdo neví, co bude. Jo, ale nic toho je, a kolik lidí vyčinování o pár, pak nakonec dají pár peněz. Mám to tady otrhávat. Tak ona je tak třeba u nějaký pojišťovny. Do, ono je to těžký, no. Ale tak třeba nějakou jinou pojišťovnu. Na něho lepší gro. Vám, jakou tam máte. No tak mě to napadlo samohlavně, ale to mám buď. Minimálně hradí prostě do těch svalů, které musí momentálně. Jo, on stejně chtěl vidět masky, víš? Když jsi mu to říkal? Jo, takže už víš, co se budeš ptát do Jiříška? Už jsi to asi troje. A proč se nebereš? Proč jsem měli zavazovat ty kančiky? Tak se to nauč konečně, a nebudu. A tam se to musíš šerovat, mě nebaví. Ještě to ne, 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 ještě to ne
Čau, mámo. Nestýďte se, když jste na tom všichni spolupracovali a teď utíkáte před kamerou. Hej Milánku, kam si utekl do té vody? Milánku, nechceš lidem zase říct, jak zpíváš v práci tím, co jsou stuhlí do všímního přenosu. Prej, kam mě vezete do Budějc? Ne, tam nechci, tam jsou ty blázni z Grossbergu na kardiu. Ty vole, vždy, kdybych ty měl v sobě tu spávačku, tak stanu a uteču. Prej, mě hlavně ne k němu, ty vole, mu je rozpárá. Takže to nemíří na nás a zamáváme. Jo? Tak pojď si to umaky za nás. Tak pojď sem, ne? A zamáváme na všechny. Servus! Ahoj! Komu máváš?